Sedím tu a čekám, vše mám nachystané. Z Bonboniera.cz už je všechno objednané. Zajíčky, vajíčka, košík plný dobrot, je něco mi tu chybí. Snad se mu i líbím. Až zazvoní a řekne: Tak jsem tady líbí. No ne, já nechci pomláskou, jen jemně a s láskou. Žádné litry vody hned za první hláškou. Když mi dáš výslužku, budu se snažit fakt. Vajíčka, zajíčky a něco k snědku snad. Velikonoce veselé přeju, štěstí, zdraví na pořád. Lehce švihnu, zamávám a mizím zase o dům dál. Jo, ještě jsem zapomněl, co takhle novinku dát. Lehkou kokosovou svačinku, co nevidět najdeš kde. Vždyť to už přece víš. Bonboniera.cz je tvá spíš.